Čtvrtá kapitola. Kapitán Bullitt. Rok 1773. Někdy během května roku 1773 přišel za teplého pěkného dne do šavanské vesnice Čalach Gaftha bílý muž. Bylo to docela překvapivé, neboť ještě nikdy předtím se nepřiblížil běloch na vzdálenost 300 kilometrů od Malé Miami. A nyní chlap s flintou přes rameno si to rázuje s jízdním a nákladním koněm rovnou do vsi. Byla to smělost pro indiány překvapující. Válečníci se k němu zbíhali a zvědavě si ho prohlíželi. Ten člověk se usmíval a kráčel rovnou k poradnímu domu. Zastavil se před vchodem a čekal. Pak se k němu blížil obyčejně vzhlížející indián. Nebyl nijak zvlášť velký, o něco vyšší než cizinec. Přesto přicházel z grácií státníků. Říkalo se mu Černá ryba, předák vesnice Čalach Gaftha. Byl to známý válečník a střídmě uvažující muž. Byl oděn do legín semišové kůže a na nohou měl mokasíny ze stejného materiálu ozdobené ursonými ostny. Na krku mu visel náhrdelník z medvědích drápů oddělených od sebe kousky tepaného stříbra. Na záda mu splývala dlouhá skalpová kadeř a prsa mu zdobily jizvy z boje. Majestátně prošel davem několika stovek lidí a zastavil se před podivínem. Zavládlo příslovečné ticho, než náčelník promluvil: proč jsi zde? Jsi vyjednávač? Proč před tebou nepřišel běžec? Muž odpověděl jazykem okolních indiánů: nemám žádné špatné zprávy. Dlouhé nože, Virginiané, jsou se šavany v míru a já jsem přišel mezi bratry. Chci mluvit o obchodu. Chtěl bych vyjednat povolení bydlení na druhé straně řeky, které se říká Ohio. Šavaní ji nazývají Spajlaj Vytípy. Proč si neposlal běžce, zeptal se opět Černá ryba. Jsem Thomas Bullitt. Není rychlejšího, než jsem já. Kdybys měl hlad, zabil bys jelena a poslal svou ženu do města, aby to oznámila a čekal na její návrat, aby ses najedl. Černá ryba pozvedl obočí a v davu se i někdo zasmál. Atmosféra se uvolnila a náčelník zavedl cizince do poradního domu. Muži se usadili kolem ohniště uprostřed stavby. Mlčelo se. Přišel indián s koženým podlouhlým vakem v ruce. Vytáhla se dlouhá pěkně zdobená dýmka. Byla za nějakého tajemného mumlání zapálena. Indiáni si ji vážně předávali. Stále něco huhlali a dělali divná gesta. Mezitím přicházely ženy s mísami a košíky jídla. Byla tam i směs dušené zeleniny se zvěřinou. Pečené maso. Pražená kukuřice. Kukuřičná kaše ochuzená javorovým sirupem. Muži se najedli a znovu kolovala dýmka. Trvalo to nějaký čas. Bullitt donesl svá zavazadla a začal nabízet dary. Nějaké látky. Nějaké ozdoby. Nějaké tomahavky a nože. Všechno to rozložil před náčelníky se slovy, že se jedná o projev přátelství bílých vůči šavanům a dodal: posílám nebílý otec Virginie Lord Dunmore. Toho zase poslal jeho velký bílý otec za východním mořem, král Jiří. Před 5 lety uzavřeli naší a vaší lidé smlouvu ve Fort Stanwix. Ta uznává váš nárok na všechna území na sever a západ od řeky Ohio, stejně jako vaše právo lovit, jak jste to vždy dělali v zemi na jih od řeky. Nyní přicházíme z Virginie, abychom osídlili tuto zemi na druhé straně řeky, až k vodopádům. Chceme tuto zemi pouze osídlit a obdělávat. Nebudeme mít žádné námitky proti tomu, abyste v ní lovili, jako dosud. Doufám, že s námi budete žít v přátelství. Tváře Černé ryby a ostatních přísedících byly zamračené. Ticho v poradním domě bylo příslovečně dlouhé. Černá ryba se postavil a promluvil: ano, podepsali jsme smlouvu ve Fort Stanwix. Ano, všechny šavanské národy tak udělali. Bílý muž ovšem dohodu porušil. Znovu a znovu přicházel bez povolení do země západně a severně od Ohio a zabíjel šavany bez vyprovokování. Náčelník hovořil dlouze a podrobně o všech událostech mezi bílým a rudým národem.
Varoval, že Šavani nedovolí, aby cizinci vstoupili na jejich území. Skončila doba, kdy bílý muž mohl beztrestně zabíjet. Podrobně hovořil o historii Šavanů a o zemi. Jak byli vytlačováni ze země svých předků stále dál a dál. Podle smlouvy s Fort Stanwix je země pro bělochy nedotknutelná. Šavani, pokračoval náčelník, vám nemohou říct, že se smíte usadit na území Kentucky. Ta půda nám nikdy nepatřila. Patří duchům vymřelého bílého národa z východního moře. Jejich duchové vlastní a obývají všechny kopce a údolí v zemi. Chrání tam zvěř a mají na ní větší a lepší právo než kterýkoliv z indiánských kmenů, včetně Šavanů. Protože sami hmotnou potravu nepotřebují, neloví tam. Naši otcové a dědové a my se jich nyní bojíme. Řečník se opět odmlčel a mezi shromážděnými se ozvalo souhlasné mručení. Když nám dojde všechno jídlo, dal se znovu do řeči, a naše ženy s dětmi hladoví, voláme k duchům bílých matek, které tam byly zabity. Vyslovením správných slov nám je dovoleno zabít losa, jelena, medvěda nebo bizona. Ale nikdy nesmíme bezmyšlenkovitě zabíjet zvěř a máme zakázáno usadit se v zemi Kentucky. Kdybychom to udělali, tihle duchové by sice nevystoupili ze svých jeskyní a mohyl a nezabili by nás, ale poštvali by otce proti synovi a syna proti otci a souseda proti sousedovi a donutili by je navzájem se zabíjet. Náčelník svou řeč uzavřel na adresu hosta, ušel si těžkou cestu lesem a prérií. Netěší nás, že se hodláte usadit v zemi Kentucky. Nemůžeme vám v tom bránit. Protože jste se rozhodli usadit se jižně od Ohio, nesmíte nás rušit v lovu. Musíme totiž lovit pro naše ženy a děti. Potřebujeme kůže pro obchod. Buďte pevní v plnění svých slibů vůči nám, stejně jako my jsme odhodláni být pevní v tom, že budeme radit našim mladým mužům, aby se k vám chovali laskavě, přátelsky a mírumilovně. Plukovník Bullitt ve vesnici přenocoval, na druhý den poděkoval za pohostinství a odjel. Z indiánských řečí si moc nedělal, poněvadž to s nimi vždy šlo nějak vyřídit. Ovšem vyhnout se válce by bylo lepší. Přece jenom měl s Indiány co dělat během poslední války s Francouzi. Cestou měl dost času vzpomínat na těžké porážky během Braddockovy kampaně a krvavý 9. červenec 1755. Poté 21. září 1758 velel předsunuté hlídce, kdy Indiáni s Francouzi napadli velký oddíl pravidelných vojáků skotského majora Granta. Červené kabáty měly těžké ztráty a Bullittova milice měla plné ruce práce chránit ustupující. Třetí lekci dostal 22. května 1759, kdy stovka jeho Virginianů vezla zásoby z Bedfordu do Fort Ligonier. Přišel o 40 mužů a ztratil mnoho zásob. Musel dokonce předstoupit před soud, který ho naštěstí shledal dobrým důstojníkem, který dělal vše, co bylo v jeho moci, aby odrazil nepřítele a zachránil konvoj. Byly to docela hořké vzpomínky. Inu ale nyní se věnoval obchodu. V Hot Springs vedl docela velký hotel a nyní se zajímal o Kentucky. Vrátil se ke své posádce čekající u Ohio a hodlal zamířit do země temných a krvavých údolí. Ovšem průzkumníci nebyli v divočině sami. Sledovali je bystré oči lesních válečníků. Pešheva divoká kočka se díval dolů ze svahu na 5 mužů tábořících na skalnatém břehu několik set metrů nad ústím Velké Miami. Měl s sebou 4 spolubojovníky, které nyní oslovil, ještě pořád neodešli. Musíme jim říct, ať jdou na druhou stranu. Pojedu tam sám. Na příkaz České ryby bělochy sledovali a s uspokojením zjistili, že jak malý běloch slíbil, zůstali na jižním břehu řeky. Včera však nečekaně narazili na těchto 5 jiných. Pešheva nechal u Vepenipe, studené vody, pušku, aby běloši chápali jeho úmysly. Nedá se nikdy odhadnout, jak bude bílý muž uvažovat. Úmyslně byl hlučný, aby je nepřekvapil a nevylekal. 4 z nich skutečně vyskočili na nohy, ale 5. zareagoval jinak. Hvězdička, hvězdička, hvězdička.
Bullitt se stal licencovaný zeměměřič a dostal od lorda Dunmora povolení vést zeměměřickou výpravu. Sám získal licenci na 1240 akrů půdy. Primárně měl zaměřit 10 000 akrů jenom pro George Washingtona. V dubnu 1773 shromáždil asi 40 mužů a vyrazil z New River. Výprava sledovala jižní stranu údolí Ohio a několikrát se rozdělila. Bullitt sám podnikl několik samostatných cest na sever do země Šavanů. U vodopádu na Ohiu nechal postavit osadu, pozdější Louisville v Kentucky. Vpád do země byl jeden z důvodů k válce lorda Dunmora. Hvězdička, hvězdička, hvězdička. Simon Kenton se rozloučil s Briscoem a rád se přidal k Bullittově výpravě stále pod jménem Butler. U vodopádu pomáhal hlavně na stavbách srubů a někdy doprovázel i průzkumníky. Při té příležitosti se seznámil s tomahawkovým právem, každý veterán francouzsko-indiánské války měl totiž právo na 400 akrů půdy ve zmíněné zemi. Avšak ti, kteří takový nárok neměli, se spoléhali na tomahawkové právo, mezi prvními osadníky to bylo velmi populární, ovšem nelegální. O co šlo? Účel spočíval v tom, že zkušený našinec pronikl do divočiny, vybral si nějakou parcelu a v obvodu jejich hranic osekal na stromech kůru a udělal na nich svou značku. Po roce 1778 však přišli úředníci a začali úřadovat. Osadník, který před tímto rokem na parcele postavil srub a založil políčko, mohl získat 400 akrů půdy a předkupní právo na dalších přilehlých 1000 akrů. Komisaři udělovali povolenky a předávali je pozemkovému úřadu v Richmondu. Uchazeč pak musel zaplatit 10 šilinků za 100 akrů a úřední poplatek 2 šilinky a 6 pencí. Chasníci, kteří to odmítli, odešli dál na západ. Na tomto systému se dalo docela dobře zbohatnout, poněvadž vykutálený podnikatel zabral co nejvíce parcel a prodal je posléze zájemcům, kteří už z pozemky naložili dle svého uvážení. A někteří se Simonových kolegů tak dělali. Předpokládali, že do kraje přitáhne velký příliv nových osadníků. Simon se začal učit vyměřovat. Po dokončení osady, kterou tvořilo několik srubů o výměře 3 metry čtvereční, se jeho parta vydala k ústí Sciota, kde se měla sejít s Bullittem. Dorazila tam 30. května za soumraku. Zeměměřiči se nechtěli moc zdržovat, zvláště když Simon nedoporučoval v noci rozdělávat oheň. Inu měl své osobní zkušenosti a na Sciotu ležely velké vesnice Šavanů. Většina mužů byla pro pokračovat v cestě. Nový tábor založili při Velké Kanavhe, na místě, které údajně Kenton nazval Point Pleasant, příjemné místečko, neboť právě zde ho zachránil Greatouse po indiánském přepadení. Pak se na řece objevila kánoe se 3 plavci. Zeměměřiči na něj již zdaleka křičeli, ale Jeff McCliggr, vedoucí člunu, nepromluvil, dokud kánoe nepřistála. McCliggr jim doporučil návrat k Velké Miami, ale tam se geodetům moc nechtělo. Po poradě se rozhodli k návratu s veškerým zeměměřickým náčiním a zápisy, aby to nebylo ztraceno. Chtěli se nejdříve stavit u Briscoa a následně pokračovat do Pittu. Cestou si všimli, že je na břehu mimořádný sled ptáků, a pak je čekal hrůzný nález. Našli tělo jednoho z kolegů z jiné skupiny, skalpované a v částečném rozkladu. Bylo jisté, že se jednalo o oběť indiánů. Ti zkušenější místo prohlédli a shledali, že tam nejspíše došlo k nějakému boji, protože našli ještě tratoliště krve. Muži je třeba rychle zmizet, navrhoval Kenton. Chceš říct, že se divoši vrátí, vyhrkl John Wood a vypadal zděšeně. Může se stát. Kraj může být plný Šavanů. Jak to můžeš vědět, Butlere, ptal se Lee. Možná to byla jenom malá nájezdnická skupina, která už je dávno pryč. Nemyslím si. Asi spěchali. Jenom ho skalpovali a nemučili. Zřejmě pak spěchali domů se zprávou o naší přítomnosti. K tomu byl jeden z nich asi zabit, a to se náčelníkovi nebude líbit. A věz, že ví určitě i o nás. Musíme být rychlí, tak hodili tělo do řeky a zmizeli.
Čím více se jejich kánoe blížila ke 3 ostrovům, tím více byl Kenton nervózní. Byl přesvědčen, že je to ideální místo pro přepadení. Minuli ústí Limestone Creek, vápencový potok, jak to pojmenoval jeden z geodetů právě kvůli vápencovým skalám tvořících břehy řeky. 3 ostrovy rozdělují Ohio na poměrně úzká koryta, kde se může dostat plavidlo do křížové palby. V místě, kde se řeka stáčí k severu v obrovském esovitém oblouku, jsou ostrovy už jenom necelých 10 kilometrů daleko. Kenton alias Butler doporučil přistát a vysvětlil své důvody. Navrhoval cestovat po souši, což se pochopitelně nikomu nechtělo, poněvadž měli mnoho těžkých zavazadel. Podpořil ho toliko Mike Tigard. Jelikož nebylo mnoho času na hádky pod širým nebem, kývl Kenton na Tigarta a dvojice vyložila vybavení z kánoe. Ostatní si mysleli, že se chtěli utábořit, tak jim ještě pomohli. Náhle však Kenton kopl do prázdného člunu a poslal ho do proudu. Chlapi se kvůli tomu málem pustili do rvačky, ale došlo ke smíru a cestovatelé vešli do lesa. Za 1,5 hodiny se nacházeli 200 metrů nad řekou a dlouhé ostrovy pod nimi vypadaly v zapadajícím slunci jako obrovské lodě. Vše vypadalo poklidně a mírumilovně, až na to, že ostrovy i břehy na obou stranách řeky byly plné šavanů. Indiáni tahali své kánoe na břeh a ukrývali je v porostu. Další si hledali pozorovací a palebná postavení, aby pokryli všechny průplavy. Netrvalo to více než 10 minut, když se jejich konvoj rozplynul, jako by tam vůbec nikdy nebyl. Sem tam byl vidět nějaký pozorovatel, jenž dával znamení druhému. Kenton, co by už celkem ostřílený lesní harcíř, přiložil prst k rtům na znamení ticha. Pak společníkům naznačil, aby ho následovali v řadě za sebou. Nikdo se již nespěčoval a následovat bystrého mladého hraničáře. Pohled na 3 ostrovy je ujistil, že má ty správné instinkty. Šťastně se vyhnuli nebezpečnému místu a Kenton je odvedl několik kilometrů do vnitrozemí a teprve poté se pomalu vracel k řece. Objevil se před nimi velký ohyb a Kenton poznal, že se blíží k ústí Sciota. Zde je vedl přímo přes kopce, dokud nedosáhli křivolakého toku velkého potoka. Byl si jist, kde je, poněvadž před rokem tady byl se Straderem a Jágerem. Vydali se proti proudu potoka asi 16 kilometrů do úzké soutěsky, odkud se dalo s kratkou dostat přes kopce zpět k Ohiu a ústí Malé Sandy. Jenže při sestupu do údolí John Wood šlápl na velkého chřestýše a byl uštknut do lítka. Jelikož sám občas ošetřoval u svých pacientů hadí uštknutí, nařídil mužům ránu okamžitě rozříznout řezem ve tvaru písmene X a vysát otrávenou krev. Chlapi tak učinili, ovšem během 2 hodin doktorova noha oteklá téměř na 2násobek normální velikosti. Bylo třeba se utábořit. Wood blouznil celou tu noc i následující den. Druhou noc už spal klidně, a pak už šlo jenom o rekonvalescenci. Jejich strava byla omezena na lesní plody a vývary z kořínků. Našla se nějaká divoká cibule a vejce divokých krocanů. Lovit samozřejmě kvůli halasné střelbě nemohli. Malý oheň rozdělávali jen přes den, pokud něco vařili. Byla to velká patálie, avšak jak tak Kenton a Tigard pátrali po okolí, uchvátila je krása tamního údolí a začali uplatňovat tomahawkové právo. Tigard potok pojmenoval po sobě a než se Wood zotavil, označkoval si Tigard mnoho tisíc akrů pozemků a založil si tak malé pozemkové impérium. Další cesta od Big Sandy byla už jen příjemný hraničářský výlet. Stavili se v Briscoevě osadě. Vzhledem k tomu, že zeměměřiči museli rychle do Fort Pittu, Kenton se rozhodl odejít k hornímu toku Monongahely a potom do Provence. Zeměměřiči byli zklamáni, ale věřili, že se možná v Provence ještě setkají. Vydali se totiž rychlejší cestou. Zatímco si dával Kenton na čas, měřiči bez potíží dorazili do Fort Pittu a strávili několik dní v přilehlé vesnici Pittsburgh. Pak pokračovali do Provence, kde se zdrželi 2 dny. Byli tam dlouho před Kentonovým příjezdem a všude o něm pěli chválu. Po příjezdu do osady byl Kenton poněkud znepokojen poznáním, že se tam mluví o hrdinských činech jistého Simona Butlera.
Vyprávěly se o něm vymyšlené historky a pravdivé bylo značně nadneseno. To ovšem bývalo běžné, stejně jako později. Tak například se říkalo, že Butler zachránil 30 vládních zeměměřičů před jistou smrtí. Sám jenom s tomahawkem pobyl u 3 ostrovů 4 šavany. Sám nesl na zádech 200 kilometrů uštknutého doktora Wooda. V lese zastřelil krocana na 100 metrů a podobně. Zálesák vstoupil do provanské krčmy de Cabin a John Provence ho okamžitě poznal. Udělal kolem něho ihned velký rozruch a choval se k němu se stejnou úctou jako k Davidu Duncanovi. Neznámí muži přicházeli, aby si s ním potřásli rukou a vyptávali se ho na historky a jeho hrdinské činy. Kenton byl však zvědav, kde se nachází Greatousova parta. Podle Provence tábořila asi kilometr proti proudu. Moc se už nezdržoval a našel už je bez velkých potíží a shledání bylo radostné. Dokonce i bratři Mahoniovi vypadali potěšeni. Grills ho poplácal po zádech a se smíchem si ho dobíral, že by chtěl vidět, jak sejmul 4, nebo to bylo dokonce 6 šavanů jen se zavíracím nožem. Greatou se mu energicky potřásl rukou, mládě, povídá, přesně jak jsem předpokládal. Teď všichni mluví o Simonu Butlerovi, což, dokonce víc než o Jacobu Greatousovi, hlasitě se zasmál, ale jeho oči se ke smíchu nepřidaly. Nakonec se bavili o tom, kam by se mohli vydat na pořádný zimní lov. Kenton navrhl, aby využili sruby, které sám pomáhal stavět při ústí Big Sandy. Je tam spousta zvěře a kožešinových zvířat a do jara by indiáni měli dát pokoj. A to vše z nebe pozoroval smutný měsíc.